pojďme se podívat na genetické inženýrství, a které, kde nebudeme inženýringem měnit to, jak se chová celá naše planeta, ale budeme se věnovat tomu, jak se mění lidské složení lidského organismu, nebo minimálně našich genů. Protože v nejnovější novince se věci pustili do přepsání genu pacienta tak, aby se mu netvořilo tolik cholesterolu. A to je velmi důležitý úspěch. A to proč? Protože jak už tak nějak víme z médií a z novin a ze všeho, cholesterol je nepěkná zlá věc. Ano, ano. Jak seš na tom ty se svou vyváženou stravou vlastně? Hledíš na to? Hledím na to s pláčem v očích, na tu mou stravu. Ale je to dobrý, zatím to jde, ale samozřejmě ono to není tak jednoduchý, když si řekneš zdravou stravu, protože když to třeba zkoušíš, kdo z vás to zkoušel, tak ví, že vážit si to, vymýšlet jídelníček, zabere víc času, než si objednat pizzu domů. Jo? Takže nějaký postupy, řekněme genetická modifikace, nebo případně ideál, až uvidíme naše krásný rajčátka, tak to, že tomu můžeme jít vědecky naproti, na pomoc tomu tělu nějakým způsobem, není určitě nic špatného. A opět někdo si řekne zásah do zdraví. A já to vidím naopak, že můžeš jíst, ale vždycky se to nepovede. A jako teď již různý vitaminový suplementy, tak bys mohl mít jakýsi suplementy, které by ti vylepšily genom, genofond. Jo? Což samozřejmě můžeme zaběhnout až, řekněme, na úplnej okraj inženýrství, když si vyrobíš extrémně chytrý dítě, kde samozřejmě ještě nejsme, pokud nejsme v Číně. A na téhle straně můžeme začít, řekněme, jemně a pomáhat zatím nemocným, který mají různý vrozený vady, nemůžou za to, a samozřejmě tam si myslím, že ještě lidi všeobecně, populace nemá problém s tím pomáhat nemocným lidem. A ať už to je invazivní, nějaký zákrok, operace, nebo v tomhle případě podat nějakého přípravku, který ti s tím pomůže, řekněme vnitřně, v tomhle případě na pořád. Jo? Podání přímo játru. Hele, já tady mám ten název té nemoci, moc se mi líbí. To je skvělej, hele, řekli, že ty nebo já. Jazykolám, hele. A rychle, pojďme, bez přeřeknu. Tak já řeknu, já řeknu první slovo, ty řekneš to druhý, to je horší. Jasný, jo, a pak vysvětlíme, co to je. Heterozygotní. Familiární. Sakra, tam jsou tři slova. Hypercholesterolemie. Lemie, krásný. Tak, a teď, to je vlastně to kolo, je ten základ, o čem se tady bavíme, což je nějaký onemocnění, který je vrozený, jestli to vím správně, a způsobuje právě nadbytečnou tvorbu toho cholesterolu, což samozřejmě, jak jsi říkal všude v televizi, ucpává vlastně žíly. Cévy, správně. A není to zdraví, jak se říká, všeho moc škodí. Což je špatný, pokud to máš vrozený. A tady v podstatě přichází tenhle ten výzkum. Já teď nevím přesně, co to bylo, ale byl to přímo lék, který se podával, myslím, strava, nebo to bylo injekcí? Já myslím, že to příprava, blablabla, já si myslím, že to byla snad jenom fakt jako lék, který se rychle podívám. Výhodou, třeba co se mi líbí, proti cukrovce, kde musíš brát pravidelně, že jo, inzulín, tak tady to byla jednorázová akce, jo, že v podstatě ten lék jednorázově vypnul tu tvorbu toho, to byl nějaký ten gen, PCSK9, koho by to zajímalo, v játrech, což se mi líbilo, že to není jako kdo zná prostě lidi s cukrovkou, tak je to, může tě to dost omezovat, jo? Musíš prostě mít ten inzulin. A tohle to je prostě takový krásný řešení a ukázka té vědy, že prostě přijde člověk, který má tenhle problém, tak ti řekne tak, panáčka si tam dej, jo, a seš na tom líp, což se mi obrovsky líbí, jo, prostě pomoc nějaká takováhle lidi. Já se teď ještě tady rychle mrkám a úplně nevidím, jestli to byla injekce nebo lék. Já jsem četl, že tam podali, že jim to podali pacientům. No jako podali lék, no tak jako... Takže ať už jim to podali, jak... Podávám vám injekci. Ale výhoda pro ty, co nemají rádi injekce, byla jen jedna. Inzulín, přece jenom píchat si to, kdo neví, třeba do břicha, je to mnohem horší. To mi povíde, jakože inzulin, ten se myslím podává i takovou jakoby celkem malinkou injekčkou, nebo je jako v normální? Já myslel, že touhle do prstu, že ti to měří hladinu inzulínu z kapky krve. Máš pravdu. A
A že si to pícháš takovou větší a musí si to píchnout. Já vím, že přítelkyně si to musela píchat, ale to nebyl inzulin, ale podávalo se to podobně. Mm-hmm. Nějaký lék, takhle si chytneš ten špek. Blbě, když jsi hubený a nemáš špek, to pak jako je blbě. To se už nikomu v našem věku nemůže stát. Píchneš si to do boku a prostě musíš si to píchnout. A fakt píchnout a zmáčknout. Což já osobně taky nejsem nadšenec jehel, takže... Hele, přátelé, napište mi do chatu, schválně jedničku, kdo už si někdy dokázal něco píchnout, já se přiznám, že já nikdy ne. A moje žena, když byla teď těhotná, tak jako taky potřebovala píchat nějakou látku na ředění krve. A ona jako, že to sama nedá a já teda, a já jsem si řekl, sakra, jsem vědec, ne do prdele, jsem vědec. Takže prostě tak jsem jí vzal... Těžce jsem hledal špek na jím velmi něžné čele. A pak jsem, malinko, to úplně nicotnej jsem tam našel. A tak jsem, jsem ho zarval a vždycky jsem jí řekla, seš připravená? No seš, pff. A vždycky jsem byla překvapená. Tři, dva a píchnou to tam. Ne, bez plánování, aby se jako nalekla, protože, hele, já vidím, mě teď nedávno brali krev a já úplně vždycky, když vidím, jak mě... Nemám to rád. No ale každopádně nebudeme teda řešit, jak lék Vervej 101 byl podán pacientům, možná ve stravě, možná pomocí injekce, ale pointa je, že jak uvedl spoluzakladatel společnosti Sekar Katiresan, by to mohla být jediné podání. Protože bojovat s vyšší hladinou cholesterolu jako lze stravou, ale bojovat s vyšší hladinou cholesterolu u onemocnění, jež se zová heterozygotní familiární hypercholesterolemie, můžete pouze dlouhodobou léčbu. Ale tenhle ten lék dokázal po jediném podání vypnout ten gen v játrech a přestal produkovat nadměrné množství cholesterolu. Vyřešeno. Hotovo, nada. Jako tohleto však nebylo ještě ten bod, kdyby to bylo třeba už dáno jako do lékáren, aby se to využilo. Tohle bylo, jestli se nepletu, teprve první fáze testů v klinické studie. Jo, tohle je ta vlastně první fáze, kdy se testujou silné vedlejší účinky. Takže oni teď testují, jako jestli to nepřinese jako vedlejší účinky, ale mezi tím už to mělo jako pozitivní efekt. Tak už nadšeně ho referovali, ale ještě nemají dostatečně velký vzorek. Takže skoro bych řekl, že mohli sklidnit nerva zatím, ale znáš to, oni ti věci, když jsou excitovaní, jako představ si, že přijdeš do práce a teď jako tady prostě řešíš cholesterol a teď jako řešíš, že se ti neumřeli pacienti kvůli těm vedlejším účinkům a teď jenom přijdeš na to, že to prostě funguje úplně. Já to nemůžu říct. S tím musí. Řekl jsem to. Teď to všechny média pošlou a bude tak s tím neutrinem do prdele. Na druhou stranu musíš zas přiznat, že i když takovýhle pozitivní zprávy, zaprvé máme rádi pozitivní zprávy, i když se to pak nedopadne, lepší než negativní. A navíc může to přinést třeba nějaký grant, jo? Nebo se do toho pustí další lidi. Jo? Inspiruje to někoho. Takže i kdyby to nevyšlo, tak si myslím, že to má víc pozitivních efektů než když bys to nevydal. Osobně si myslím teda tohleto. Tak a v chatu vidím, že Kremion si píchnul kdysi k injekci, takže musím pochválit, že Kremion je největší drsňák v rámci celého chatu, protože já jsem si teda injekci nepíchnul. A nikdy bych si nepíchnul. Musel, tak asi jo. Já jediný, co můžu, tak že jsem si pích hřebík do nohy na stavbě, ale to asi není úplně to samé. Tolik nejnovější novince na kanále Vidátor. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like, koment nebo přímo odebírejte náš kanál. Pokud se vám něco nelíbilo, napište to taky do komentáře a my to do příště vylepšíme.